Ale kriku. Pomalu, Filda, pomalu. Přeji hezký den, bojovníci, přátelé, kamarádi a taktéž, milí diváci. Srdečně vás zdravím a děkuji vám za dosavadní přízeň. A dnes se s vámi podělím o jeden takový doplněk výbavy, který jsem zakoupil pro psa Fildu, protože i v extrémních některých situacích se snažíme chodit do přírody. To znamená, že nějak počasí nás nesmí omezovat. A to o novou kombinézu, kterou jsem mu zakoupil a zkušenosti. Takže Fieldik si teď libuje. Toto video točím 18.12. Je pěkná kosa. V noci minus 15. Přes den je to tady minus 10. A jak chodíme do přírody, tak aby psíkovi během těch dlouhých hodin nebylo v podstatě zima, nebo pokud budeme spát venku, tak má tuhle kombinézu. Jednak je v takové maskovací kamufláži a je částečně voděodolná, takže mu nevadí v podstatě nějaký ten mírný deštík nebo sněžení. Zároveň z druhé strany má takovou výbornou hřejivou počívku s takovou mikroflišu. A samozřejmě, pokud jsme v horách a fouká vítr, zůstaň si. Tady je taková kapuča, takže mu to stačí takhle jenom přetáhnout. A může čuchat a má chráněnou větší část hlavy, jednak proti teplné ztrátě. A sami víte, že pocitové teploty, pokud fouká nějaký prudký vítr, je nějakých 100 km hodině, tak to může klesnout aj o minus 20-30 stupňů. Takže takhle je v pohodě chráněn. Má chráněný očka. Takže jsem maximálně s touhle kombinezou spokojen. Nějak ho neomezuje pohybu. Vychutnává si to. Může v tom pohodě i čurat kakat. Tak, Fielda tady potkal kamaráda, hodného psíka, tak si trošku zaskotačí s ním. Jo. A vůbec, že je minus 10, jim to nevadí, oni se zahřejou. No, v noci bylo to minus 15. Jsem si dal dole rukavici, aby mohl filmovat. No a cítím ty prsty, jak mám promrzlé. Tak, Fieldiku, ty máš klacek, ty si našel klacek. Tak pojď, Fieldiku, pojď. Tak, čali, jdeme, pojď. Pojď, Fieldiku, pojď. Fieldo, ku mně, hodný přijď, tak, vidíte, pan. Tímto bych ukončil toto video. Děkuji vám za pozornost. Přežití zdar. A ahoj, zas někdy příště. Fieldo, pomalu.